na nádraží přijede vlak přesně 7:00. Možná bude mít zpoždění. V něm bude balík, ve kterém jsou diamanty. Ty diamanty převezeš. Můžeš si vzít pár chlapců. Ale jenom pár, protože nemůžeš vzít všechny, že jo? To je pochopitelné. Jo. No, dobře. Chápeš to? Jo. Dobře. Ty z toho vlaku vyzvedneš ten balík. V tom jsou ty diamanty. Je to tam nějak to. A vřele doporučuji maskované auto. Takže teda civilní, normální, jako ne naše policejní. To ti vřele doporučuji, ale nemusíš, ale radši už to tak udělal. Jo, tak já to tak udělám. Dobře. No tak běž. Jo. Co máš hlasem, blbe? Já nevím. Franku, Karle. Pojďte prosím vás s váma. Se mnou teda. Co? Proč? Já vám to vysvětlím. Aha. Tak jo, jdeme, pojď Karle. Vy dva si vemte normální služební auto. A já si vezmu civilní. Počkat, vyzvednu to na nádraží. Pak si třeba zajdeme ještě protože máme čas, víte co? Jo, to je dobrý nápad. No, tak si zajdeme na kafe. No a pak to odvezem šéfíkovi. To už nějak zvládnem. Dovezu to teda do té kavárny, čekejte mi tam s vaším vozem, jo? Dobře. Na naší jedinou kolej přijíždí vlak číslo 7897. Já chci ten balíček. Dřevěný. Počkej, mladíku. Už jdu dovnitř. Tady je. Děkuji. Jeď. To je tíha. Ne. Au, moje noha. No nic. Tak, to je moje super kraxna, ani se to tam nevleze. Ale jo, vleze. Kdo zase otravuje? Kdo je? Hej, Tome. Čekáme na tebe u toho parkoviště, víš, kde to je, ne? U té zastávky. Jo, tam té zastávky, dobře. Dobré, víš co? Přijď, už tam totiž jsme, ale počkej, kde to vlastně jsme? Jo. Víš, kde je to staré parkoviště? A jak je tam to rychlé občerstvení? Jo. No tak tam přijeď. Dobře. Ježiš, to je kraxna. Zapadl jsem. Už je to dobrý. Jedeme na výlet. No to je dost, už je tady. Tak pojďte si dát kuře tam za roh. Dobře, jdeme. Tak, pěkně do řady, ano. Tak co to bude, mladíku? Tak já bych si dal rohlík, jestli máte. No, jo, máme, to je jasný, ne? Chceš na to kečup nebo hořčici? No tak to byla teda blbá otázka. Jo, takže kečup. Bez ničeho. Jo, aha. Tady ho máte. Děkuji. Moje. Tak prosím. No tak já bych si dal kuře. Tak, jedno kuřátko.
A mezi tím na parkovišti. Ale tady si nějaký blbec myslí, že když si zaparkuje vedle poldy na vozíčkáře a nemá kartičku s haltingem, že je jako ochráněn. Jako na policajti to asi dovolit nemůžu, že jo? Je to zbratka. Tak to jo, toho berem. Tak, pěkně zašprajcujeme. Cink, a je to. A jedem. Hum, hum. Já jsem se nažral jak prasátko Rudy. Já taky. Hej chlapi, kde mám auto? Jste to viděli, ne, když tam stálo? Počkat, ale ty jsi to postavil na postižence. Ty jsi blbec. Jejde.